Začíná, měsíc na hladině spí, strom, co v oblou splývá, řekni mi, o čem sníš, tajemná skřínko, co svůj příběh skrývá, do krve pustím líh, ať zmizí duchové, co ve snu vídá. Ahoj, my jsme kapela Oriana z Benešova. Já jsem Vojta, tohle je Honza, to je náš kapelník, my takhle hrajeme ve dvou už několik let. Kuba, ten hraje na basu, asi 2 roky s náma, a nejnovější člen Tomáš na piano. Takže v této sestavě hrajeme chvíli, můžete nás slyšet na zábavách, jak v Benešově, tak hlavně hrajeme i v Praze, takže budeme rádi, když se nás poslechnete a naší muziku, když se vám bude líbit. Ahoj.